Slavě, tak s trochu ironie jste si srovnal bilanci, máte jeden střelený gol za Sigmu do sítě soupeře a dneska do své sítě, takže jaký byl ten okamžik? A jo, tak já jsem se vracel dolů, bohužel hráč mi trefil přímo do kroku a pověsil jsem to hezky. No. Oni měli dost těch breaků, tam jste měli na vaše poměry dost děr, hlavně v první půli třeba, že chodili do breaků a dostávali se tam z těch stran. Jo, první poločas od nás vůbec nebyl dobrý a chodili za nás, měli jsme s tím velký problémy a ztráceli jsme jednoduchý míče a právě z toho pak ustili ty breaky a měli jsme s tím problémy. Naštěti jejich malí rychlí hráči plus ten Tetech vysoký na hrotu, tak vám dělali problém. Jo, tak i když jsme hráli na Bohemce, tak to trio tam Mašek, Hašek, Vaníček, ti jsou moc rychlí a jsou šikovní a mají to hodně dobře nacvičený a dávají si to dobře. Co jste si řekli v poločase, byl trenér trošku ostřejší, protože ten první poločas, jak jsme se zhodli, nebyl dobrý? No, úplně ostřejší nebyl, apeloval, aby jsme nebyli nervózní, aby jsme hráli tu svoji hru, což si myslím, že se druhý poločas povedlo, hráli jsme dobře a zvedlo se to a z toho vlastně pramenilo i vyrovnání a možná jsme mohli ještě víc zatlačit, aby jsme zkusili vyhrát, ale bod asi spravedlivý.